Ahojky, všechny moc vítám u poselství andělů pro tuto chvíli. Máme tady zase hromádky. Ještě než se dostaneme k hromádkám, tak bych chtěla říct, že je tady pro všechny kartička, která vypadla, pro všechny hromádky, pro všechny vlastně, co se na tady tohle videjko budou dívat, že se není čeho bát. Já když jsem totiž míchala tady ty karty, tak mě neskutečně začal bolet žaludek, že to vlastně znamená, že je celkově tady hodně strachu mezi náma. A všude vlastně na té planetě Zemi, že je prostě hodně strachu. A strach je vlastně žaludek, protože tam je čakra vlastně solar plexus, která právě, když je oslabená, tak tam vznikají ty strachy. A můžete mít i právě žaludeční problémy, můžete mít vlastně pálení žáhy. To všechno vlastně způsobuje strach. To je jenom strach, to není žádná fyzická příčina, jakoby nemoc. Nemoc se potom už projevuje, když ten strach je dlouhodobějšího rázu. Jo, takže není nic jednoduššího, než se zbavit strachu a tím pádem se zbavíte i vlastně fyzických příčin v těle. To je taková drobnost jenom. A chtějí nám říct, anděla, že není opravdu čeho se bát, jo, že fakt není čeho se bát. A odevzdejte svůj strach andělům a přijměte svou vlastní sílu. Takže tohle je kartička, která vlastně provází celý tenhle výklad. A tady tenhle vlastně amulet je tady k té kartičce. To je vlastně průvodce celým výkladem, tady tenhle amulet. Vlastně odevzdat ten strach a být jenom v tom napojení, v tom čistým, v té lásce. Jo? Takže, balíček číslo 1, 2 a 3. Můžete si vybrat ať už podle takhle karet, anebo podle věcí, co k tomu máme. Takže tady je vlastně k jedničce, to je takový andílek na pověšení do auta, je to zase orgonit, jo. Máte tam křišťál, máte tam špóny v tom. Můžete si ho vlastně kamkoliv pověsit, nebo ho jenom nosit u sebe. Tam těch možností je plno. Tady je dvojka, balíček, to je pyramida, těchto možností samozřejmě moc není. Tohle je o tom, že si někam doma dáte na místo, kde trávíte nejvíc času a kde chcete prostě sami se sebou pracovat. Je tam taky o tom napojení hodně ta pyramida, takže máme to dneska celý takový ten výklad o tom odevzdání toho strachu. A trojka, balíček je tady tenhle amulet s tím uvnitř, teď mě to vypadlo, s ulitou. Jo, tak to se stává, no. Takže kdo nemáte vybraný, tak si to stopněte a já jdu otáčet. Já tady vítám balíček číslo 1, kteří si vybrali tady toho andělka. A zopakuju to, protože vím, že se proklikáváte přímo vždycky na čísla balíčku. Takže, když jsem míchala, víc toho je teda v předmluvě, takže když si to budete chtít pustit, teď to řeknu jenom zkráceně. Když jsem míchala, tak mi vypadla karta pro všechny. Není se čeho bát. Opravdu se není čeho bát, protože v dnešní době je hodně strachu tady celkově. A už je na čase všechen ten strach odevzdat, odevzdat ho andělům, oni ho pročistí a vy se vlastně zbavíte té tíhy vnitřní. Pokud chcete vědět víc, tak v předmluvě jsem tam to trochu i popsala, co to vlastně dělá a tak, takže si to tam když tak potom překlikněte. Tak a jednička má pravé já a domácí úkoly. Takže vzkaz andělů pro vás je vlastně takový, že máte už najít naprosto svoje pravé já, že už prostě máte se otevřít a máte najít to, kdo opravdu jste. Je tady karta domácích úkolů, já ji mám neskutečně ráda, protože oni tímhle vlastně naznačují, že sami sebe máte studovat, jako jo, že sami sebe fakt máte studovat, že si máte třeba i dělat ty poznámky a že máte být takový ten pilnej žák, který vlastně sám sebe studuje, tak jako vlastně sedíme ve škole 8 hodin, když jsme malí a učíme se, co se dělo, dějiny a všechny tady ty věci, tak vlastně teďka je na čase se začít učit sami sebe.
doopravdy a do hloubky a v té pravdě, kdo doopravdy jsme, kdo doopravdy vy jste a co v tom životě vlastně tady tvoříte a proč tady vlastně jste na té planetě. Protože každý tady máme nějaký úkol, každý tady máme nějaké své poslání a máme tady hlavně takovýto základní poslání naučit se tady žít v té radosti, v lásce a v míru a v hojnosti. Jo. Na to je hodně často zapomínaný totiž. Jak jsem vlastně jednou natočila video, že něco za něco, není potřeba dávat něco za něco, že vy můžete mít úplně všechno, ale je potřeba si to uvědomit v té své vlastní pravé lásce a v té své vlastní sebehodnotě a pochopení toho, kdo jste. To vám právě tady andělci říkají. Pochopit, kdo jste. A mě navádí, že mám ještě otočit tuhle jednu kartu, tady k balíčku číslo 1, dobře. Takže otočíme. Jsou to karty indigových dětí, tady tyhle ty. Takže je možný, že v tomhle balíčku i máme nějaké indigové děti, vzhledem k tomu, že já jsem taky indigová, tak to bude i pro mě zřejmě. Necháme se překvapit, takže pro všechny, co nám chtějí teda říct. Panenka Marie má nádherný, láskyplný energie, vibrace, její kanál je dostupný, kdykoliv se na něho můžete napojit, když se napojíte v té lásce. Ona vlastně nás učí a provází nás po té ženské stránce a ukazuje nám tu lásku vůči sám sobě a vůči druhým. Takže kdo se umíte napojovat, napojte se na kanál a můžete si stáhnout informace její, můžete se s ní spojit, ona už vám řekne další samozřejmě informace. Pokud to třeba neumíte, nevadí, dejte si jenom tak prostě meditaci nebo jenom tak na ní myslete v té lásce a ona stejně už s tím podvědomím a s tou vaší duší bude pracovat tak a i tak. A ono se to postupně do toho vědomí dostane. Takže to je balíček číslo 1, máte nádherné karty, takže studujte sami sebe, běžte víc do hloubky. Stojí to za to, je to potom krásné zjištění. Takže jo, já moc děkuju, mějte se krásně a zase někdy příště. Tak, já tady vítám balíček číslo 2. Balíček číslo 2 provází tady tahle krásná pyramida napojení a odpoutání se od strachu. Proč mluvím o strachu? Protože pro všechny kolektivně, já jsem to říkala na začátku, v předmluvě, ale jelikož vím, že se lidi překlikávají rovnou, tak to něco málo zopakuju, když budete chtít víc, je to tam v předmluvě, naklikněte se jí. Není se čeho bát, pro všechny vypadla tady tahle kartička, protože teďka je momentálně hodně strachu na planetě a je třeba, nebo už je často odevzdat těm andělům, oni pročistí ty strachy a vlastně tím pádem se a i vymizí fyzické projevy strachu a všeho. Co se týká tady toho amuletu, tenhle amulet je právě na to odevzdání těch strachů a pročištění a napojení se. Tohle je vlastně amulet hodně o volnosti, o čistotě a o napojení. Takže pokud máte fakt sobě nějaký strachy, tak tady ten amulet už jenom třeba tím, že se na něho díváte, tak vám hodně pomůže. Třeba i právě tady skrz tohle videjko. A nebo si ho můžete v prokliku určitě potom koupit. Tak, a balíček číslo 2. Je tady otočený duchovní růst a karta věř si. Tady ten balíček mi dává informaci, nebo tyhle karty mi dávají informaci, že si nevěříte, že vlastně se vám nějakým způsobem ten duchovní růst zastavil a andělé vás nabádají, abyste si právě věřili. Protože když si budete věřit, tak zase ten duchovní růst bude pokračovat. Ono všechno se to odvíjí od nás, to, jak si věříme, jak máme nastavenou sebelásku, sebehodnotu. Jak říkám, je to všechno propojené, všechno se vším neskutečně souvisí a jedno bez druhého nemůže fungovat. Takže pokud si nevěříte, tak ten duchovní růst ani nemůže dál proudit, protože tam není kam, že? Tam ta vibrace pak už není, protože když máte vibraci nižší a máte tam vibraci nějakého strachu, proto ta dvojka je hodně tady o tom strachu, tak
nemáte kam růst, protože ty vibrace si nedokážete zvýšit, tím pádem neděláte takový ty malý krůčky na té své cestě, takového toho přirozeného nějakého vývoje. Ale i to je v pořádku. Jsme tady na planetě Zemi, i tohle se máme učit. Učit se, že ono se to, teď jsem chtěla říct prostý slovo, ono se to nezblázní, ono se to fakt jako nezblázní a to, že se na chvilku zaseknete, no tak jste se zasekli, jako každý máme někdy nějaký období, že se zasekneme, ale důležitý je, že si zase uvěříme, uvědomíme si, že si věříme a zase se pomalu klidně rozejdeme. Nemusíte do toho skočit úplně plnýma nohama a nemusíte hnedka trhat rekordy, jo, protože ten duchovní růst není o těch rekordech, není o tom, že já všechno zvládám a jakože jsem úplně v pohodě a přitom nejsem. Duchovní růst je o tom klidu, o tom vnitřním nastavení, o té harmonii a duchovní růst je vlastně něco, co, jak to říct? To je pocit. Duchovní růst je vlastně pocit. Pocit, kdy už nepotřebujete vůbec nic říkat, vůbec nic nikomu dokazovat a to je takový ten stav bytí, to je ta cesta. Tak, fyzická aktivita je tady karta. Možná vám to pomáhá někomu, co se týká nějaké fyzické aktivity. Mně tady jde tančení hodně u někoho, jakoby hejbání, prohýbání páteře mi tam jde vyloženě. Protože vlastně na té páteři jsou uloženy bloky, že? A my tím, že si rozhýbáme páteř, začneme si rozhýbávat i ty bloky a ty bloky se začnou odplavovat z toho těla. Když se pak i samozřejmě dobře pitný režim, můžete nějaký očistný čaj a takový, to už je zase další a další a další. Ale základ je fyzická aktivita. Ono jenom, když jdete na vycházku a jdete třeba, já chodím neskutečně moc ráda v noci nebo večer, když už je tma, a jsem pod hvězdným nebem a dívám se na tu hvězdnou oblohu, tak je to neuvěřitelná meditace, už jenom celá ta vycházka, jo. Neskutečné uvolnění celého těla. Takže určitě uvolnit celé tělo je tady doporučení. Takže já věřím, že to zvládnete. Takže si věřte. Věřte si. To vám zkazí anděle. Děkuji za to, za shlídnutí a někdy příště. Mějte se krásně. A já tady vítám balíček číslo 3. Balíček číslo 3 provází tady tenhle amulet. Je to o otevírání srdeční čakry a je to o té volnosti, o tom takovým tom andělským. Je to napůl voda, napůl andělé, je tam i napůl otevírání i třetího oka, intuice a otevírání srdeční čakry. Tak ho cítím, tak ho vnímám tady tenhle amulet. A balíček číslo 3 tady má přátelství a sny. Ještě vám představím tady tuhle kartu. Tahle karta je pro všechny tři balíčky, vypadla, když jsem míchala. A je to... Není se čeho bát, vám vzkazují andělé, protože na planetě je teďka hodně strachu a je čas už ten strach odevzdat těm andělům, aby to mohli pročistit. Pokud byste chtěli ještě o tom strachu, třeba co to dělá v té fyzické rovině, a vědět o něco trošku víc, tak já jsem tam něco málo zmínila v předmluvě. Takže když budete chtít, tak si to puste. Jinak tady tenhle amulet vlastně provází tuto kartu a ten amulet je o... Právě o tom odevzdání toho strachu, on je o té volnosti, o tom napojení. No. Teď mě to úplně... Teď mě tam jde úplně jakože o tom plutí. Tam je naprostá volnost, tam je naprostá volnost už. Zajímavý, zajímavý. Přátelství a sny. Přátelství mi tady jde i sám k sobě, hrát si, protože v přátelství jsme spokojení, jsme šťastní, jsme radostní. Milujeme hudbu, milujeme tvoření, milujeme jakoukoliv tvorbu, milujeme prostě všechny bytosti. Jsou tady zvířátka, je tady les, jsou tady květiny. Oni zpívají, ti andělci, a jsou fakt jako v té poloze toho radostního a toho. A je to snění. Oni vám, ti andělé, vzkazují, že vlastně tím,
že když sníte, tak si vlastně manifestujete, vy si plníte ty svoje sny a jde o tom, že když si budete snít, že máte takovouhle náladu a jste v tomhle rozpoložení, nikdy nemůže přijít ten strach, protože vy jste v té lásce, vy jste v té poloze těch vysokých vibrací, protože my když tvoříme a jsme vlastně úplně na té vlně a jedeme si, tak my nemáme prostor pro strach. Tam je totiž jenom čistá láska a to tvoření jsou vysoké vibrace. To znamená, ty vysoké vibrace si můžete právě nalazovat tím sněním, tím, že třeba jedete v autobuse, jedete v šalině. Ujíždějte si na snech, ujíždějte si na té radosti, ujíždějte si někde, představujte si, že někde jste, kde vás to baví, kde vás to naplňuje. To, že třeba teď na tom místě nemůžete být, to vůbec ničemu nevadí, protože když si to budete snít a budete to žít, jako kdybyste tam doopravdy byli, tak na tom místě jste, doopravdy tam jste, zatím třeba v mentálu, ale časem to přijde i v té fyzické rovině. A oni vám to právě ukazují přes ty sny, že máte fakt snít a máte se uvolňovat. A máte uvolňovat ten strach. Protože fakt, jako když jsem míchala ty karty tady pro všechny tři balíčky, tak mě neskutečně začal bolet žaludek. A žaludek jsou strachy, jo. Žaludek je o strachách, o nepřijetí světa svým způsobem, jako v tom strachu, jako že se bojíte, co bude s váma dál, jo. Prostě jakýkoliv strach vlastně, tak se má, jeho centrum je v žaludku, protože v žaludku, když máte oslabenou čakru solar plexus, která je vlastně uprostřed, tak jako zhruba žaludku, tak teď nevím, jestli jsem to náhodou nespletla, já nevím, co jsem řekla. No to nevadí, prostě uprostřed žaludku je čakra, když je oslabená, tak vlastně máte strachy. Jo. Máme to krásně potvrzený, nejste sami. Andělci prostě jsou s váma. Jsou s váma a není se čeho bát a nejste sami. Takže sněte, sněte, sněte si, co doopravdy chcete, sněte si, jak jste šťastní a vlastně to si budete v tom svém životě manifestovat a to budou potom vaše vibrace, které budou s váma rezonovat a potom právě se díky tomu bude odehrávat ve vašem životě to, co budete chtít. Ta radost se tam bude promítat. Ta radost potom prostě přichází. Já věřím, že to krásně zvládnete. Mějte se krásně.